Tento stroj na automobilovém podvozku Tatra 815 P17 je určen na dokončovací zemní práce a ostatní zemní práce malého a středního rozsahu, hloubení výkopů a jam, vytváření svahů a násypů a manipulaci se sypkým nebo kusovým materiálem. Základním pracovním nástrojem je hloubková zubová lopata o obsahu 0,63 metru krychlového. Pracovní zařízení se skládá z teleskopického výložníku, mechanismu pro ovládání pracovního nástroje a dalších prvků a zařízení pro otáčení svršku stroje. Ústrojím pracovního zařízení lze dosáhnout 5 základních pohybů pracovního nástroje. Vyklápění a přiklápění lopaty, její natáčení, vysouvání a zasouvání výložníku, jeho zdvihání a spouštění, a otáčení svršku stroje.